Takže lidi, já se dělá ražděr. A právě jsem si dal Pepsi, říkám se tak nějak Pepsi, tak nějaký pes, jako nějaký Pepsi, jako nějaký psy. Psi Pepsi, tak jsem si myslel, že to je psy, jako psy trend. A si říkám taky, že to je Pepsi prostě jako, že si dám na chvilku si dám třeba, ale úplně jsem si říkal jako Pepsi Knoz, nebo hodná Pepsi, jako malá, jako hodný pejsek, že jako hodný Pepsi. No, to je taková sranda jenom prostě s pitím, s Pepsi zrovna, tak jako a jak prostě s Pepsi dělali třeba to, že dávali, nebo dokoli, že tam dávali vždycky ty Mentos dokoli. A ono to jako strašně naplnilo a vybuchlo to, že se jak a to jde dělat no, s Pepsi. Nebo takhle s těma limárami, jak tady mám. Ale já tady hlavně jsem tady chtěl teďka tady u sebe na Facebooku ještě se podívat na nějaké další věci, co tady třeba mám. A něco mám tady přišlo, že zase teď to, o tom bude zase tady to další video. A tak tady mám zase nějaké poznámky na Facebooku a tam si to normálně čtou lidi. A bude to baví. Já to mám teďka tady, si to dávám na YouTube. Na YouTube, protože napadlo, že bych tam mohl na takovou tuklou stopu, že tam pošlu jako tuklou stopu na YouTube, že teda. Na YouTube, tak tady mám tady tu poznámku, tady přišel třeba tady ten kousek. Teletubbies na antenách s magickými značkami, že oni jako ty teletubbies, jak tam mají ty rohličky, čudečky nebo ty kolečka. Takže to mají jako ty magické značky, jako že to jsou magické teletubbies takový, no. Takže tam třeba nemá hvězdičku, ale nějak, ale pentagram, to obrace. Ale oni jsou ty značky třeba jiný, že jako. Ale dál tady mám pak Trojan, nadšení z boje a šílený energický prožitek v bojovníkové mistré mysli vypadá tak, že v chvíli čeká na vhodnou chvíli a pak zasáhne. Umí svou mysl nějak sklidnit a zároveň pohotově reagovat a zasadit rozhodující údery. A mistr vítězí a není poražen a dostává se mu slávy a uznání. A já tady mám pak další poznámky. To jsem si psal, když jsem byl v úplně šeleným psychiatrantu, prostě mi bylo špatně a já jsem si tady psal, když jsem chtěl, aby mi bylo dobře, tak tady tohle to, co vám tady teďkom přečtu. A já chci, aby, prostě, aby mi to případně když tak pomohlo, protože prostě mi to jako pomohlo, když jsem to psal a já teď kontexty ještě tady, když tak nahrát, protože kdybych to chtěl třeba přečíst pak někdy zase v budoucnu, kdyby se mi něco takového třeba náhle zase stalo. Takže bych si to pustil, no, nebo kdyby to bylo zase něco jiného, tak bych zase vytvořil něco jiného. No. Jo, takže tady to je prostě v tom příchodu, jak jsem byl, tak to už je dobrý. A tady to je, tak vám to přečtu. Myšlení bublinek, co máme udělat za dodatku nejvyšších, dle zásluh u nejvyšších. Kolo, krumpáč, hamlet, batoh, breaker, breaky, break. Break je to jako break. Dále pak tady další poznámka. Přetečení, tečení, mod. Příchatrant, jo, trčení moc, příchatrant ze zásluh u nejvyšších, předtím předání vzkazu někdy. Takže, to další. Zapíšu takový slovní spojení nebo slova, prostě mě to strašně baví a tam je prostě co sám hodně hlavou a já tam tady píšu na Facebook. A to je, a to je co homo, prostě, to je prostě úžasný, protože mi to prostě pomáhá a já se tak úžasně rozumím. A lidi, co to zajímá, protože to prostě taky nejsou hovna a i nás víc, takže já neříkám, že říkají to jsou hovna, ale duší se tady další část, takže předečení část Picasso dle zásluh o nejvyšších. Pin, pera, psaní, spisovatel, spisy, break, tak to je další takhle net. Jo, tady si pamatuju to Yeti, že jsem měl úplně takovou, jako, takovou díru přes sebe, takovou jako, když to bylo to mimo. Tak tady o tom píšu, že předečení Yeti do zásluh u nejvyšších bude, bylo by,
Kdyby vyslyšení vyhlazení Bacon. Tady pak, mějte se fanfárové filmy od Jeha Bacon. To už to bude dobrý, no, jak se řeknu, a tady si pak píšu tady ještě další poznámky. Přetečení masový dronus posílím tuána na danou chemii člověka do zásluh u nejvyšších. Spálit draka, pořád draka, někteří lidé někdy. Tady mám pak na přetečení skillu do zásluh u nejvyšších, ještě. Rozmnožení žáb netopí, bank. Tak, přišli mi do zásluhu nejvyšších, jít na to, jít na věc, země, jít na to, tady pak dál, přišli s nových atributů, podvědomí do zásluhu nejvyšších, několikrát, vývoj, bank. Přetečení pepita a vzorců animované okénko do zásluhu nejvyšších si způsobem. Žádné dožené žilova vyrostl vzorový příklad vysoušení získání breaker breaky break break break. To je pak přetečení run die fuck it. Run die fuck it, to je ten můj pet v tom tržetu ráno. Přetečení Randy Flakvit ve zásluhu nejvyšších vysvětlení Ball Breaker Break. Tady pak dáme přesvědčení infikace Field ve zásluhu nejvyšších. Hned jak trlík, vedlej, vyzvihovaný, vyplnění, back. Roztečení přesvědčení ve zásluhu nejvyšších. Jo, roztečení přesvědčení ve zásluhu nejvyšších. Nízko, vysoko, vesmír. Vylík, vykolezení, bang. Já jsem si pak napsal, že jsem prostě tady jsem si poslal pak rejk, jak už to bylo 13 dní lepší, tak jsem pak už šel ven a šel jsem na pánik v rohlíku u nás jaký kiosek na ostrově, tak tam si chodím dávat jídlo jako i Pepsi, i pár kilohlíku tam jim. A právě, že to mě hrozně baví a já jsem se pak nějak vrátil a tak jsem si napsal. Umím očima černé kafe, respekt a plíseň, plesný pohled, hermelin, rajdu sera. No takže prostě máte co. No lidi, a to je všechno tady nějak, prostě tady zatím ohledně tohohle. Kdybyste chtěli přístup ke mně na Facebook, tak mi zašlete žádost o přátelství. Já vám tam odkaz na takové věci, tam prostě u mě narazíte. Běžně mě to baví psát, mě to pomáhá a když mi pomůžete třeba i vy, tak vám za to děkuju a já vám taky třeba rád pomůžu. Jestli to někdo vidí a prostě třeba mi dáte like, tak mi tím taky tak jako pomůžete. A když mi dáte komentář taky odběry, tak díky Motýšek. Já vás budu dát tvořit. Když se vám dáte odkaz na nějakou vaši tvorbu, já se na to taky rád podívám, taky vám to ohnotím třeba. Třeba jo. Takže když se byste mi něco poslali, třeba jako co byste ode mě jako čekali, že bych třeba měl jako třeba podle vás nějak to, nebo to bych, co byste mi doporučili, na co se vám zaměřit třeba, nebo co byste ode mě chtěli slyšet, tak taky to uvítám. A proto se mějte. Já ražděm jste s vámi teď budu muset rozloučili. Takže já vidíte lidi komentáře řekl vy a loužím se s vámi tady lidi a ražděm, tak si vidíte, čus a tvůz. Je za lidi subscribe, čus a tvůz. A mě Pepsi, máš tu Pepsi. Hodnej Pepsi, hodnej Pepsi, Pepsejsek, pejsek, Pepsejsek. Pepsi pes. Pes, Pepsi pes. Takový loužím se sami lidi na držem. Víte se lidi. Čus, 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 čus
Yeah.